Nazdar lidi. Dnes máme tady první květnový víkend a my jsme vyrazili se skupinou dalších 10 kačerů za T5kovýma keškama. No, T5kový kešky jsou ty nejtěžší v podstatě, protože začínají na jedničce a jedničkový keše jsou, že je odloví i vozíčkář v podstatě. No a pětky už jsou takový drsný keše, které jsou třeba v korunách stromů nebo ve vraku lodi pod vodou, někde jsou strašně těžko dostupný a člověk musí mít úplně třeba speciální vybavení. Třeba na skalách lezou ty lidi pro kešky a tak. Na hory, no. Nebo do kanálu. No a protože naše kamarádka Sherilyn, která to všechno zorganizovala, a další kačeři jako XJP a Lukas MK byli tak strašně moc ochotní, že tu výpravu uspořádali, sehnali vybavení, tak se budeme učit lézt. Tak jsme na to zvědaví. Kdo všechno z nás spadne a o kolik členů se vrátí naše výprava chudší. No a tak jsme vyrazili za dobrodružstvím. Ačkoliv podle všech meteorologických aplikací nám mělo pršet jako z konve, tak se nad náma asi smiloval geokačerský bůh, protože jsme měli nádherný slunný májový počasí jako stvoření na horolezení. Cestou jsme samozřejmě nezapomněli vyzbírat nějaký ty kešky a nahonit bodíky. Co bychom to taky byli za geokačerskou výpravu, že jo? No, však to znáte. A jestli ne, tak to s námi určitě brzo poznáte. Cesta nám se vší tou zátěží dost rychle utekla a než jsme se nadáli, stáli jsme pod stromem a čekali na náš okamžik O. To je prak, prosím tě, jo. Toto je pitlík, jo. To je arbolánko, který se snažím přehodit přes větev, přes kterou se poleze. Ty brďo. Tam jsou větve, se vytáhneme už. Tak tam to na stínu v pohodě, jo. No tak, ale jsi první. No, tak ne, ale dobrá trefa. Tak prosím, teďka nacvakne lano na pytel a přetáhnu to zpátky zase na druhou stranu. Tím pádem přetáhnu lano vlastně tudy, kudy je teď ten pytel. Kde je to tu? To tlustý. Toto. Máš kde tudy nebo kolik? Můžu vidět tu váhu? Potom tučném pivu. Můžu vidět tu váhu? 70 Tohle na zdrž, to znamená, že to zvržne o tu kůru, ani tady nemusí být tady toto, jo. Prostě to lano se zvržne o tu kůru a prostě nahoru nepůjde ani mobilem. Je to věc, která jde pouze nahoru. Dolů prostě nejde dolů díky tady tím zoubkům, který se zapíchnou do toho lana, jo. Vy vesměs děláte to, že tady máte nohu a vždycky se zvednete a tu věc posunete nahoru. Takhle lezete celou dobu vlastně. Tak to máš dobrý, to máš Tam vůbec lezli? Tam nahoře ve větvích totiž byla malá ptačí budka, ve které byla schovaná keška. Jeden z nás vždycky vylezl nahoru, kešku snesl, my jsme se všichni zapsali, jakože jsme ji odlovili a potom ji tam taky někdo musel vrátit. A v tomhle případě jsem tím někým byla já. Hlídáš mě psa. Přestože to vypadalo v celku složitě, tak já jsem se v tom hrozně našla a brzo jsem si zvykla. Já jsem vždycky hrozně ráda lezla na stromy už jako dítě a vždycky jsem vylezla až úplně do těch špiček nahoru, co nejvíc to šlo, ale bohužel to vždycky byly takový ty jabloňky, co má člověk na zahradě a nic moc většího jsem nepotkala, když jo, tak prostě nebylo v mých silách tam vylízt jen tak. Proto když nám naše kamarádka Sherilyn řekla, že se svým kamarádem kačerem takhle lezou na stromy za pomoci tohohle vybavení, na stromy, které mají prostě desítky metrů a nabídla nám, že bychom na příští akci vlastně mohli jít s nima, tak jsem potom úplně skočila a měla jsem hroznou radost a fakt jsem se na to hrozně těšila snad měsíc nebo 2 a vlastně ve chvíli, kdy jsem si pak sedla do toho sedáku, tak jsem si uvědomila, že ani vlastně nemám strach, že jediný, co chci, je dostat se konečně nahoru. Tak se nám pochlup, jaký byl tvůj první strom? No, vysoký. Ne, super to bylo. Akorát mě mrzí, že jsem se nahoře nezdržela díl a neudělala jsem si pořádný výhled. Příště si tam vemu foťák, jestli nějaký příště bude a něco si vyfotím z té výšky, protože je to úplně úžasný.
to jako jí strkat. No, tohle úplně skvělý pohyb. Jo, protože nahoře pak už nechceš třeba dělat jiný věci než... Si veďte, protože si Lukáš bude zhazovat ty větve. Adi. Já se s tím pokusím. Padá džumár. Něco si přej. A pak jsem dostal příležitost já. Sice nebyla hračka dostat svůj metrák živý váhy do 20 metrů, obzvlášť jestliže se vzpíráte jenom levou nohou, ale není nic, co by historického šermíře zlomilo. Mám strach. Bojím se. Ty vole, to je výška. Se poseru z toho. Ty vole, to je výška. Se z toho poseru. Čau. Kochám se. Tak zdravím všechny z výšky 20 metrů. Byla to docela hlína se sem dostat. Vole, já mám strach. Já mám strach. Ale jako ten výhled za to stojí. Podívejte se sami. Taky se tak cítím. Myslím, že mám dost. Myslím si, že tohleto moje hobby nebude. Ale děkuji moc Lukášovi MK a Ester Sherlin Brno, že mi dovolili to zkusit. Tak jo, tak si pustíme dolů. No a jelikož jsem si zapomněl vzít ochranné rukavice, tak pro mě slaňování dolů bylo poněkud bolestivé. Nejen co se okopaných kolenou o větve týče. Au! Uskřípl jsem si pinduona. Jak se ti lezlo? Jo? Bál ses? Nebál ses? To zvládl levou zadní. Polezeš ještě? Nejhorší pro mě bylo, když jsem vylezl asi do poloviny výšky kmenu a musel překonat ty větve. Protože samotný pocit, že člověk visí na laně v prostoru, tak to nic není. To člověk zná z hodin tělocviku na základní a střední škole. Akorát z tělocvičný, že jo. A tady byl navíc ještě člověk jištěný, tak jak pak co pak. Ale za to ty větve, ty mě docela znervóznily, protože o ty si člověk krátce zapřel nohama, ucítil pevný podklad pod chodidly, ale v zápětí se zase odrazil do prostoru, lano se s tím zhouplo, přišel krátký dojem pádu, na poprvé to byl takovej nezvyk. Ty jsi unavený. Je unavený. Ne vždycky jsme ale mohli k lezení využít toho speciálního vybavení. Některé stromy totiž měly větve tak hustý, že jsme nahoru museli vyloženě po svých. Den se pomalu chýlil ke konci a nás čekal poslední strom předtím, než slunce definitivně zapadne. Když jsme došli k tomuhle stromu, hned jsem věděla, že na něj musím jít. Byl to takovej vysoký, mohutný sympaťák. První půlka cesty byla úplně v pohodě, šla úplně snadno a všechno bylo v pořádku. Ale když jsem se dostala zhruba doprostřed, tak začalo jít trošku do tuhýho. Byl tam takovej úsek, kdy to lano bylo fakt hodně přimáčknutý k tomu kmeni a bylo hodně těžký se po něm posouvat nahoru. Takže jsem se tam minimálně na takových 5 minut zasekla v té hrozný vejšce. A fakt to nebylo úplně příjemný a docela dost jsem tam bojovala. Ale nakonec se mi to nějak podařilo vylízt a konečně jsem byla nahoře. Oproti prvnímu stromu jsem potom nahoře byla fakt hodně vyklepaná. Jak adrenalinem, tak trochu strachy, ale hlavně tím velkým štěstím, že jsem to fakt dokázala a překonala jsem tam ten úsek, který pro mě jako pro naprostýho začátečníka byl docela velkým soustem. Ale hrozně moc jsme si to oba užili a doufáme, že se na podobnou akci ještě někdy dostaneme. Tak jo, snad se vám s námi v korunách stromů líbilo a uvidíme se u dalšího videa. Ahoj!